Dobrý den, já vás vítám opět v Módě bez mola a tento díl se bude točit kolem vánočních dárků. Je to asi jasné, protože máme za sebou první adventní neděli a ještě teď jsme vám samozřejmě schopni garantovat dodání do Vánoc, takže jsme se rozhodli pro vás udělat takovou malou ochutnávku toho, co vlastně v La Gabriela můžete najít a obdarovat tím své blízké a udělat jim třeba takovou drobnou radost. Pro vás byla vybrána tak, abyste tady našli všeho chuť. To znamená, ať už máte obdarovat někoho, kdo miluje spíše rychlost, zdravost, nerad se s něčím takzvaně páře, a nebo někoho jemnějšího, romantičtějšího, laskavějšího, takového, kdo má rád ty barvičky a třeba ty andělíčky, co je tady takhle za mnou, a takové ty drobnosti, tak každý si tady skutečně vybere. Dárky vždy vybírejte tak, aby udělali radost tomu obdarovanému. Vám se vůbec líbit nemusí, důležité je myslet na ty druhé a připustit si, že ten dárek skutečně kupujete pro toho druhého a ne sami pro sebe. Když máte chuť si koupit dárek sám pro sebe, klidně si kupte. A kde? Na www.lagabriela.cz najdete tyhle ty krásné šály, plédy s srdečným popisem, kdy mám každou tu šálu v ruce a díky tomu popisu dělám všechno pro to, abyste pochopili, v čem je ta šála výjimečná a proč by třeba měla zrovna u vás skončit a možná taky ne. Rozhodnutí je vždycky na vás. Každopádně v rychlosti si teďka ukážeme jenom ty rozdíly, abyste pochopili, proč je důležité členit ty šály třeba na nějaké typy. Rychlost, zdravost je v kostkách. Ukážu vám takovou mladistvou šálu, která vlastně ani šála není. Je to šátek, se kterým se dá dělat spousta různých úvazů. A vidíte barevnost, která je klasická. Modrá, červená, béžová, krémová, lehce kombinovatelná a skutečně mladistva. Kostka může ale vypadat úplně jinak, například takto. Máme klasiku v takových umírněnějších barvách a něco svěžího, když máte například světlý kabát nebo chcete rozzářit váš tmavý, tak ta krémová v tom zazáří a udělá vám to, co potřebujeme od těch šal. Změnu a trošičku nasvítit ten obličej, rozzářit ten obličej anebo prosvětlit vaši tmavou bundu a váš tmavý kabát. Ženy, které se nerady s něčím zaobírají, jak vázat šály a tak dále. Máme pro vás tunely. Tunely jsou výhodou, protože jsou rychle zavázané, nemusíte s tím nic dělat a jednoduše nahodíte. Tahle ta barva je nekomplikovaná a hodí se téměř ke všemu. Milovnice luxusu, tak zazářím očka, protože tady máme čistý kašmír. Tato kašmírová šála, nádherný výplet a opět béžová, která nikdy neomrzí a vždycky se vám v tom šatníku prostě hodí. A hlavně tyto dražší materiály je dobré si kupovat v barvě, která je nadčasová. Milovnice extravagance.
máme tady neony. Neony, kouzelná kombinace s béžovou, prostě to je top. Kdo zvládne s černou, je to takové hodně výrazné, ale s béžovou vřele doporučuju. No a sami vidíte, že je tady volnost, jsou tady ptáci, nebo třeba třešně, jemnost. Toto patří mezi lehčí šály, které se nám krásně omotají kolem krku, ale máme tady třeba i teplejší kousky, nebo takové jakoby hutnější kousky. Například tato šála, která, já vám ji musím ukázat, to je moje oblíbená, je tam hedvábí. A je to šátek. Je to vlastně takhle čtverec, s kterým si vy pak můžete nádherně hrát. Ať už přehodíte ten čtverec takhle přes ramena, přes kabát a uvážete třeba kabátem tady vepředu. Nebo si ho takhle přehodíte přes ramena a zahřejete si partii ramenou. Nebo otočíte ten šátek a vlastně necháte vyznít ten kouzelný vzor tady s těma květinama. A vlastně jenom takhle přihodíte. Vždycky to bude působit skvěle a hedvábí je prostě hedvábí. Milovníci romantiky, pozor! Romantické šály jsou zde taky, ať už jsou to 3D květy, jemné puntíky v jemných barvičkách, anebo třeba kočky v takové velice, velice příjemné šále, tak toto jsou dárky pro ty ženy, které milují ty andělíčky a jsou víc romantičtěji založené. Dámy, které mají rády jemné barvy, ale něco extra, něco jinak, tak zpozorní teď. Máme tady růžovou, anebo takovou krásně kakaovou. A tato šála je zajímavá v tom, že je transparentní, vám ukážu. Ona takto prosvítá a díky tomu vlastně, když dáte pod to jakýkoliv materiál, jakoukoliv barvu, tak ona vyletí ven. A toto jsou nové technologie u šál, je to něco jiného, takže věřím, že tímto vyrazíte skutečně dech a i váš starý kabát nebo bundu to oživí úplně na plné obrátky. Jsou tady i takové vychytávky, jako třeba oboustranné šály, kde buď tady máte takhle mintovou kostku s koňakovou, anebo z druhé strany šedotmavě zelenou. Takže dva v jednom, tím pádem neřešíte, máte například šedý kabát a točíte šálu podle libosti a nálady. Ne každý den je slunečný a když nesvítí sluníčko, je třeba se rozsvítit zevnitř a také zvenku. Žlutá je barva optimismu, barva naděje, barva prostě, která rozzáří. A vidíte, že ona je kouzelná v kombinaci právě s šedou. Jsou tam jemné lurexové vlákna, taková lehká, zlatá, se tam opakuje a je to dlouhá šála, takže se s ní dají dělat i úvazy, které byste třeba s krátkými šálami neudělali. Můj velmi oblíbený je takový ten nenáročný, kdy vlastně takhle nahodíte. A buď to protáhnete horní částí, anebo to protáhnete tou spodní. Takže nic složitého na tom není a ta šála opět působí jiným dojmem, než kdybychom ji nahodili jenom obyčejně. Kdo má chuť se podívat na to, jak kombinovat šály a jak s nimi pracovat, tak doporučuji náš díl, kdy jsme se mu věnovali, teď vám úplně neřeknu číslo, ale věnovali jsme se úplně úvazům těch šál, takže tam bych se podívala aspoň těm začátečním, které prostě jsou rychlé, funkční a nemusíte strávit hodiny před zrcadlem. Ona je totiž krásná, ta šála, i když ji necháte vyznít a prostě přes ten kabát si jenom takhle nonšalantně prostě přihodíte. Protože pak vynikne samozřejmě celá krása toho vzoru. A když se bojíte, že vám bude klouzat s ramenou třeba, tak ten trik je zcela jednoduchý. Zamotáte konec a vlastně tím, že vy to zatěžkáte, že tam ta hmota začne být těžší, tak ona vám z toho ramene prostě nespadne. Připravili jsme pro vás různé sady, na které se teď můžeme podívat, kdy vlastně nejkrásnější je, když ten dárek dostanete jako zharmonizovaný, zkompletovaný. Já bych ráda řekla, že doba, kdy bylo nutné nosit sady, jakože přesně tady k té šále bude přesný totožný tón nahoře, tak už je pryč. Samozřejmě vybírejte vždycky, ať to barevně ladí, ale nemusíte ladit strukturou, nemusíte ladit úplně do každého detailu. Pokud chcete, jo, ale moda toto nediktuje, to znamená, žádný diktát tady není. Přidali jsme
spoustu čepic, které můžete na našich stránkách vlastně teďka od této chvíle shlédnout. Velice oblíbené jsou barety. Barety, které dobře sledujte popis, některé jsou z dvojitého materiálu, některé z jednoduchého, mají různé ozdoby nebo jsou hladké. A my se teď půjdeme podívat na video, jak vypadají vlastně na hlavě. Dana Morávková a Elega, je to krásné spojení. Proč Vánoce a proč vánoční dárky? Protože ženy milují kabelky. Aspoň nějaká část z nich určitě. Já je zbožňuju a zbožňuju kvalitní kabelky. Elega by Dana M, její nejnovější kolekce, co o ní říct? Fantastická, delikátní, famózní. Já jsem z té kolekce úplně naprosto nadšená. Je mi velmi líto, že teď stále, když natáčím, tak zde tady nemůžete se mnou být a nemůžu vám představit tu kolekci ani moje kolegyně ji naživo. Ale je to kůže v lesku, je plná detailů, kdy třeba vidíte tady propracovaný i ten bok, že se myslelo i na to, že ta kabelka se prostě nosí z boku. Je to opět vysoká kvalita a opět rukopis Dany Morávkové, takže děkujeme za to, že tvoří stále tak krásné kolekce. Eleze za to, že v České republice vznikají tyto nádherné kabelky. No a my jsme jedním z prodejců, kde vlastně můžete osahat si ty kousky, pokud je otevřeno, takhle na vlastní dotek, anebo samozřejmě objednat přes náš e-shop. Tato kolekce je taková ta glamour, luxusní, kdo má rád eleganci, tak jistě už mu tam plesá srdce na druhé straně. No a pak je kolekce, která je taková více casual, více volnočasovější, ale je skutečně krásná. Ty kůže jsou hladké, pěkně vypracované. Dá se vlastně třeba na této kabelce posouvat, jestli byste chtěla radši nosit třeba na rameno nebo krosku, je to o vás. Vypadají velmi hezky, i když třeba nenosíte tyhle ty měkké kabelky, tak tady tyto jsou teda v krásných odstínech. My jsme pro vás vybrali tuto lahvově zelenou, takovou spíše studenější zelenou a za mnou potom klasika černá se stříbrným kováním. A musím říct, že když ji držím v ruce, tak je to moc, moc příjemný pocit. K tomu jsou vybrány tyto malé peněženky, protože jste volali po malých peněženkách, tak já vám ji takhle představím. Tato malá peněženka je poloviční než klasická z Elegy a když ji takhle rozevřeme, tak se můžeme podívat, že má velmi hezky propracovaný ten vnitřní díl. Takže peněženka, která skutečně vejde se i do těch nejmenších kabelek. A když si kupujete kabelku nebo někomu kupujete kabelku, která má velkou hodnotu a má hodnotu, která přesahuje její cenu, tak je dobré se o ní umět minimálně starat a dobře o ní pečovat. Já velmi, velmi doporučuji vřele naše výrobky, které máme na kůži a na její údržbu. Ať už jsou to teda, prosím vás, boty nebo třeba kabelky, je to na jakoukoliv kůži. A nově jsme ji začlenili stabilně do nabídky e-shopu, protože věříme, že když si koupíte boty Hispanitas nebo kabelku Elega, tak se o ní prostě chcete starat a chcete, aby vám vydržela dlouho. A mimochodem je to výborný dárek, když nevíte co, chcete udělat radost jenom takovou drobností a máte třeba praktickou kamarádku nebo maminku, která je spíše na ty praktičtější dárky, protože i takové ženy mezi námi jsou,
Tak jsou výborné tyhle ty kousky, které teda teď vám představím. Toto je čistící pěna. Už tam máte v té sadě rovnou vlastně dvě houbečky. Jednu na hrubé nečistoty, jednu na jakoby doleštění a vyčištění. Takže toto je skvostný dárek, hezky zabalený. Přijde vám to ještě v růžovém obalu s naším logem. Takže všechno je u nás růžové, aspoň teda na našem e-shopu a v balení. A já tady ještě ukážu vlastně Combi Clean, což je čistič, zase pěnový čistič. Tam jste viděli sadu, tady máme teda už jenom takhle tento čistič, který vytvoří pěnu. A my se teď podíváme, jak s ním pracovat. Jako si pečujete o tu pleť, to znamená, teď jsme tu kůži vyčistili, tak jako vy odlíčíte svůj obličej a je potřeba nanést krém, aby on vlastně vsáknul do té vaší pleti a udělal vás hladší, krásnější a aby se vám prostě ta pleť lépe vyživila. A jsme u výživy. Tenhle ten leather krém je vlastně vyživující. On vám dokáže udělat i s vaší starou kabelkou, s vašimi boty, které třeba už jste chtěla vyhodit. Tak ještě nevyhazujte, ještě zkuste toto. Stojí to 189 korun a dokáže vám to ještě navrátit tu botu zpátky k vám. Dokáže jí zacelit takové ty jemné trhlinky. A já vřele doporučuji na tyto jemné kůže, které vlastně časem a nošením pracují a je potřeba je vyživovat. Takže toto je nádherná výživa pro vaši kabelku. Malý tip, když bude muž kupovat kabelku, tak dovnitř ještě dejte toto a ta žena bude mít ještě nějaké malé překvapení, popřípadě brož, prostě do kabelky nabalte všechno možné. Dnes jsme si povídali o vánočních dárcích. Na prodejnách je toho mnohem, mnohem víc. Můžete darovat svetr, můžete darovat náramky, máme hodně bižuterie, máme hodně Pede Paola šperku, kde jsou ty nádherné písmenka. Máme toho mnoho co nabídnout, takže já věřím, že před Vánoci otevřeme a vy se přijdete podívat naživo. Ale je vás mnoho, které nedojedou, protože jsou daleko. Takže ať už vyberete šálu, šátek, péči, třeba výživu pro kožené výrobky, nějakou bižuterii, broš, a nebo kabelku, peněženku, etui, je toho prostě spousta. Co je ale u toho důležité? Darujte ze srdce, od srdce a nezapomeňte. Je období Vánoc, je období lásky a určitě všichni znáte pohádku Nesmrtelná teta. A kdo nezná, tak se letos o Vánocích podívá. A zkuste se zamyslet nad tím, že tam se šíří v pohádce většinou velké zlo. A to zlo bývá poraženo láskou, veselím a tím, že lidi drží spolu. Spolu jako jednota. A víte, když o těch Vánocích se nenecháte otrávit a budeme držet spolu, tak můžeme možná i něco víc dokázat, než si myslíme. Já vám ze srdíčka děkuju za to, že jste. Já vám ze srdíčka děkuju za to, že jsme tu my, že můžeme pro vás vysílat, že mám takové skvělé kolegyně. A děkuji za každou vaši objednávku a já vám přeju moc, moc krásné období předvánoční. Já věřím, že se uvidíme příští čtvrtek a že vám opět přinesu do vašich domovů kousek veselí, kousek lásky, kousek módy a pár minut pro vás. Mějte se krásně, nashledanou.